6 lidi, jdeme si pustit nový song od Refuea, featuring Kali, a jmenuje se to Než světla zhasnou. Pojďme na to. Se šlapnou na pedál. Někdy dává, někdy bere, někdy na mě přímo sere, ale nezastavím, jedu dál. Rozset pranej na tom, střídám smutek a radost, pro vítězství všechno udělám, ale nevím, jak budu vysvětlovat mým dětem. Jako pěkná příroda, nedávno jsem byl taky u kamenolomu a musím uznat, že to vypadá drsně. Vypadá to velkolepě, když se díváte dolů a říkáte si, kurník, co se tady stalo? Ale tak to znáte všichni. A líbí se mi ten text a líbí se mi ta příroda, ty barvy, pohodě, jo. A Refu zpívat takhle umí, jo. Ty refrény umí. Jak jsem první love vydělal. Pamatuju první kramp, byl to vyvoněný skank, v uších kramp, byl jsem bůh, ha, cítil jsem se tak, ale fakt byl, že jsem byl broke. Představ si chudýho a já byl ještě na druhou. Dluhy na krku, já to pil love v herně. Žiju v temnotě, bože, prosím tě, vedně. Žár emocí hoří ve mně jak v etně, ale neletuju zpětně. Asi jsem musel padnout, zažít si ten pád, sáhnout si na dno, abych pak mohl stát. Než světla zasnou, každý mě bude znát, a já ti přísahám, že mi to všechno vyjde. Musel jsem padnout, zažít si ten pád, sáhnout si na dno, abych pak mohl stát. Než světla zasnou, každý mě bude znát, a já ti přísahám. Mně normálně přišel v té čepce jako DJ Spinheads od Strapa, jo. Nevím proč, s těma brýlema, jo. Mi tak přišel Refu. Refu v textu hlavně zmínil důležité věci a to, že vlastně ty drogy, co bral a na kterých vydělával začátku, že to byl jeho pád vlastně a ty automaty, jo. Že to byl jeho pád a to by si lidi měli uvědomit, že jo, může vás to na chvilku zabavit, ale můžete jít díky tomu i ke dnu a pak se musíte samozřejmě zvednout a tohle je takový motivační song, který vám může pomoct, no, v tomhle, v té situaci. Takže za mě kvalitní text, jako pěkně to tam navazovalo. Parada. Každý, kdo si zkusil peklo, mě si váží raj. Nemůže si užít výhru, keď si nezažil ten fight. Život není fanuší, který ti na všetko dá like. Spolahnúť sa na seba, od druhých pomoc nečekaj, ne. Už sa mi nechce písať o tom, čo bolo, keď som vyletel z nuly na sto, zrazu nevím, čo mám robiť. Rozmazáva sa mi všetko okolo, peniaze sú na prvom mieste a ja idem si za voli, ale není podstatné, není to podstatné, čo bolo kedysi dávno. Súdiť ma nemáš právo. Bol som prvák v škole života a nevedel si ani predstaviť, ako to zvládnuť. Išiel som na autopilota, no dneska to mám piči, neberem to ako sám. Asi som musel padnúť, zažiť si ten pád, sáhnúť si na dno, abych pak mohol stáť. Než svetla zasnou, každej mne bude znát. No a Kalio text taky úplne parádní. Kali má vždycky dobré texty, když dáva featuring. A vždycky se na to těším. A tady jsem se těšil obzvlášť, protože bylo zajímavé téma. A řekl tam vlastně to, co zažil, že jo. Že byl tež někdy na dně a že mu uletělo z těch peněz hlavně. A že jel na autopilota, tam zaznělo, takže masakr, no. A Kali tam zmínil důležitou věc a to je, že není podstatné, co bylo, ale je podstatné, co chcete a přítomnost je hlavně podstatná, jo, protože každý se někdy ocitne třeba na dně, jo, nebo se tak někdy připadá, jo, ale vždycky to můžeš měnit, jo, takže jako super myšlenka a je to tak, je to tak. A díky Kali, že se svěřil taky, že jsi byl párkrát na dně, protože každý člověk z nás asi byl. OK. A já ti přísahám, že mi to všechno vyjde. Musel jsem padnout, zažít si ten pád, sáhnout si na dno, abych pak mohl stát. Než světla zasnou, každý mě bude znát. A já ti přísahám. Yeah.
sáhnout si na dno, aby pak mohl stát, než světla zasnou, každý mě... Taká motivační, to mám rád jako. Někdo to třeba nemusí, ten z tý motivační, ale já si myslím, že je to v pohodě úplně. A někdy, některé dny to prostě potřebujeme i my, tvůrci, i každý člověk prostě, který prostě padne až lásky, nebo z práce, nebo z čehokoliv jiného. Bude znát a já ti přísahám, že mi to všechno vyjde, musel jsem padnout, zažít si ten pád, sáhnout se na dno, aby pak mohl stát, než světla zasnou, každý mě bude znát a já ti přísahám. Tak co vy na to? Můžete mi to napsat do komentáře, zajímalo by mě vaše reakce na tento song. Klidně můžete i nějakou další kritiku, jo, jestli máte, song je v trendech, takže očividně se lidem líbí. A mně se to taky líbilo, jo. Bylo to takové pohodové a navazuje to na počasí venku, když si dělá prostě teplo, slunko, tak prostě chcete slyšet, než světla zhasnou, jo. Takže zatím, češť!